No, dej pozor, jo? Píše do bobo. Píše do bobo. Do bobo? Ty mě zachráníš, to bylo. Vzdálenosti za plotem hezky. Ty jo, normálně hráš s takovýmhle s malým satanem. Ale necháš se sešit. Jo. Máme ho mazlit, ale ty si bojí mazlit? Nebudeš, víc, si nebudeš mazlit, ty myslíš, že jo. A předně dotáhej po zemi. Segra ti to vzdala, zabijeme segru.